Dominici są 25, ja prawo uder. A jeho pokus zaatakuje Kamina nebo Mašina. Práce na hotboxu. Ano, vidím, jak se tam hejbá hasicí přístroj. 62, 30 nahoru, 30 dolů. Oh yeah. Abyste věděli, co tam závodník vůbec dělá. Že si tam jen tak neoddechuje. Oh, Jiřina do okýnka, to je jasný. Ty, já jsem tady. Tam má prostoru, takže rovno za námi. Mezičas je zatím minuta a 20 vteřinek na náběhu na žebřík. Takže nahoře Jirka bude taky minutě 30. Začátky jsou hodně stejné, hodně vyrovnané, rozhoduje hlavně motání a hodně už to dá. Ty asi děláš do liškách, ne? Radši, pěkná práce, Jiřino teď z toho dál teda. A je tady Parčí, začíná to gumovito. A jde mu to, malej ale šikovnej, asi. Nějaký dobrý gong, ne? A no, ještě to motání té hadice. Jak pa to asi české dráhy dělají? No ty se s tím neperou! Porovnáme. No já bych řekl, že mu to jde hodně od ruky. Jedeme! Jirko! Jak to bude na té bariéře, to je otázka. Máme tu druhou a půltou minutu tohoto rozběhu. Závodník má za sebou první hadici a jde do hadice číslo 2. A ta už to neposlouchá. Koukám, že zaujal další nový styl. Ale i tak se točí hadice, že jo, proč ne? Tam je důležité to smotat. Teď se mu to trošku pokroutilo, ale... A je to tam! Pokles! Je to smotané, já se nevím, jestli ta hadice se tam dostane. Nebylo by, aby tam Jirka nenašlapal. Kanistříky. A s tím se Jirka leptáře. Já prozradím, že jezdí na kole, takže má svoji průpravu, nohy mu by mu mohly sloužit. Je otázka, jak mu budou sloužit ruce, protože na kole je to spíš takový ten cání. A válíme komedii. Třikrát je to za námi. A ještě zpátky. Nám to tady oživil. Žádná laxní práce. Ještě jednou. Jirko, už jednou mařena na tebe čeká. A bariéra. A je tady čtvrtá minuta. Čas je proti nám. Teď se ještě popracou Máňou. To je Máňa, to není Máca, tahej! Poslední metry, zase, že Jirka to přepálil, ale já doufám, že doběhne, protože do toho dal na začátku hodně moc. A Pikulina je za námi, je tady rovinka, je tu pátá minuta, 24-25 vteřinek, Jiřino, je to na třetí místo.
9. Takže je to 4. místo, 5.39. No a my tu máme 3 závodníky.